vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Ve svobodném Československu se skvěle dařilo kultuře a umění. Muzi měli tehdy opravdu napěno. Teda, paní kolegyně, tolik práce nepamatuju. Podívejte, co mě ještě dneska čeká. Karel Čapek, Hašek, Poláček. No, podívejte se na ně. A to není zdaleka všechno. Bás, Vančura, Nezval, Volker, Seifert. Dneska je snad každý spisovatel. Vy si tak můžete stěžovat, kolegyně. Jen se podívejte na ty moje. Kdo se v tom má dneska vyznat? To máte kubismus, fobismus, expresionismus, surrealismus a já nevím, co ještě. A vidíte je? Zrzavý, Štýrský, Šíma, Josef Čapek, Toajen, Mucha, Good French, Turza. No a co mám říkat já? Celý život jsem dělala divadlo a teď mi přidali ještě film. To máte Hilar, Frejka, Ev Burian, Vlasta Burian, Voskovec, Verich, Ježek, Hugo Haas, Oldřich Nový, Lída Bárová, Adina Mandlová, Otakar Vábr. Tak dámy, konec stížnosti a rychle do práce, do práce. Máme toho teď opravdu nad hlavu. Drtikol, Sudek, Kočár, Destinová. Prudce se měnil i životní styl. Lidem přibývalo čím dál víc volného času a s tím i přibývalo možností, jak ho příjemně trávit. Obzvlášť pro ženy se život prudce změnil a otevřely se jim úplně nové obzory. Tahle křehká mladá dáma se jmenuje Eliška Junková. Ve své bukatce vyhrála v roce 1927 velkou cenu na slavném Nürburgringu. Mohlo by se zdát, že život v Československu byla jen jedna velká idyla. Ale krize přijde už v příštím díle.